místě. Když to není taková koupa svalů, tak jsou to zase hezčí svaly. Máme tady 4 finalistky a tím pádem začínáme 4. místem. Na 4. místě je startovní číslo, které už si tu 4 vylosovalo. Na začátku 44. Imreová Ladislava, FC Asen Ostrava. Super. Tak, jdeme na medailové pozice. Startovní číslo 3 má Michála Koparová, tedy z 3. místo má Michála Koparová, startovní číslo 72. Takže to je bronzová medaile v kategorii žen do 164 cm. A jdeme na stříbrnou medaili, tedy 2. místo. 2. místo získává startovní číslo 1 Kamila Přívarová, Fit Centrum Dragon Ostrava. Bronz zůstává v Ostravě. No a jdeme na zlato. Stříbro, ano, stříbro zůstává v Ostravě, no pardon. Tak krásná stříbrná medaile pro Kamilu Přívarovou. A jdeme na zlato. Katka Měřínská se startovním číslem 61 si do Brna odveze zlatou medaili. Startuje za klub Big One Fitness Brno. Tak, tohle jsou naše 4 vítězky, tady 3, které získaly medaily, a 4., která získala čestný diplom. Takže pojďme zapozovat ve 4. Poprosím DJ o hudbu. Tak, děkujeme. Poprosíme medailistky, aby zůstaly na pódium a 4. místo, aby opustilo scénu. Děkujeme. Děkujeme 44 a poprosíme o pózy medailových pozicí. Tak. A pořádného chlapa mezi vás. Pojďte, holky. Jo. Tak tohle jsou naše vítězky. 3., 2. a 1. místo. Michála Koparová, Kamila Přívarová a Katka Měřínská. Nebojte se zatleskat. Já vím, že tleskáte chlapům radši, ale to je ono. Holky se snaží, vyhrály. Takže pokles pro vítěze odchází. Děkujeme.